V jaké fázi je natáčení desky? No tak natáčení je momentálně v takzvané finální fázi, kdy finišujeme s míchačkama, kdy vlastně zamícháváme jakoby tedy jednotlivé stopy do sebe. Takhle vzniká samozřejmě ta nahrávka, protože do jedné stopy se točí kytary, do několik dalších se točí bicí, basa, zpěvy taky, že jo, těch stop je třeba v jedné věci třeba 20. A ty se samozřejmě v poměru jakoby spasovávají do sebe, jo, takhle vzniká vlastně ta nahrávka. Takže teď jsme v té fázi, kdy je všechno hotové, v podstatě děláme malé korekce a během několika málo dní to bude celý sakumpikum or light. Už víš, jak se bude deska jmenovat? Ano, deska se bude jmenovat Živá voda. Je to vlastně, smysl toho názvu spočívá v tom, že jakoby hudba, nebo já cítím, že hudba je pro mě právě živá voda, že mě jakoby promývá, že mě omlazuje a že mě zároveň nabíjí, takže proto ten název Živá voda. Minule jsi natáčel v nahrávacím studiu na Karlštejně, proč jsi změnil nahrávací studio? No tak v podstatě musím říct, že občas se děje to, že člověk zjistí, že nějaký studio, v kterém začíná, mu nevyhovuje třeba kvůli zvuku nebo kvůli jiným technickým, dejme tomu, nedostatkům, což se mi teď tedy stalo, takže jsem jako vyměnil studio za lepší studio, za studio Zdenka Šikýře, jestli mu tímto můžu poděkovat, a tady právě vlastně celá ta finalizace prostě bude dokončena. Plánuješ určitě křest CDčka, kde by měl být? Křest by měl být na mý narozeniny, nebo těsně okolo mých narozenin, což bude okolo 7. září. Místo ještě zvažuju, protože mě jde o to, aby to byl dobrý jakoby rockovej klub, dobrý místo, ale s chill outem, kdy pak ty lidi, když se bude slavit dlouho, bude to náročný, bude to trvat několik hodin, tak aby ty lidi taky mohli nejenom teda jít do kotle, ale taky i z kotle ven a trošku si odpočinout. Jo? Takže místo zvažuju, ale bude to určitě v Praze. A plánuješ turné a videoklip? Turné samozřejmě plánujeme, bude zhruba dvouletý, budeme hrát průběžně jak solový koncerty, tak i na velkých festivalech po celé republice a začínáme už hrát koncem dubna, kdy už ten, sice deska, vypadá to, že deska bude konec dubna, začátek května, jo, takže pár koncertů možná ještě jakoby bude bez desky, ale už ty písničky všechny z desky budeme na koncertech hrát. Budeš si vydávat CDčko sám, anebo máš na to vydavatelství? Dobrá otázka. No, já jsem v podstatě hledal vydavatelství, který by akceptovalo veškeré mý nároky nebo veškeré mý přání k tomu, abych mu dodal jenom CDčko a oni to vydali. Ale v podstatě tuhle tu věc žádnej vydavatel nesplnil, takže jsem se rozhodl a taky jsem na to založil i label svůj, takže to bude přesně všechno pod mou taktovkou. takhle pod mou taktovkou to bude, takže to budu vydávat sám. A sám si to budu samozřejmě i jakoby opečovávat. Přejeme CDčku hlavně, ať se prodává a ať se lidem líbí. Děkujem. Tak to je super. Díky, čau.